No, překvapilo asi. Jo? Já jsem to opravdu jsem ani nečekal, že bych mohl být v nominaci. Tak přeci jenom, jako já to nechci schazovat, ale zkrátka herectví je pro mě už někde, jako někde na té trošku druhý kolej. Jak mám tu muziku hlavně, tak jsem vůbec nepočítal s nějakým podobným úspěchem právě v této branži, ale jsem za to strašně rád. Fakt ne. Já jsem nikdy nehlasoval pro nikoho, takže ani sám pro sebe. To by mi přišlo fakt už jako úchylný. To bych fakt asi nedal. Kdybych to náhodou někdy dal, tak mi dejte pěstí, prosím vás. No, se mi i zlomil hlas v jednu chvíli, protože skutečně to je tak nějak hezký. Navíc se mi jako vybavili určitý asociace, který s tím divadlem mám spojený. Tak určitě svým rodičům, pro boha. To oni mě namíchali, nakombinovali. Takže z toho všeho zešlo tohle a já akorát dělám maximum pro to, abych neudělal ostudu svému jménu. Určitě to je táta, no. Ten vždycky prostě jemu kamera strašně slušela, navíc si s ní dokázal tykat a byl přirozený vždycky naprosto. A měl takovou milost v očích, což si myslím, že je hrozně podstatný. Nikdy jsem se před ním nestyděl. Nikdy. Náš tak byl vždycky takový, že před tátou jsem se nikdy nestyděl, ale před mámou. Já jsem se obecně nikdy moc nestyděl.